Krásný den přeji. Dnešním hostem je astrolog Robert Policar. Zdravíme tě. Ahoj. Ahoj. A ty máš pro nás nachystanou předpověď z hlediska astrologie a majského kalendáře na měsíc duben. Přesně Tak povídej. Tak duben začíná hezky. Vlastně začíná novoluním v Beranu. To novoluní v Beranu bude v pátek a je to vlastně skvělý den pro nový začátky, protože to je dvojitá síla vlastně znamení Berana, takže doporučuji v ten den se pustit do nějakých jako odvážných záměrů, projektů, ať se to týká práce, třeba i nových dětí nebo nějakého podnikání, tak je to hodný den pro nový začátky. Jo, jakýhokoliv druhu. Pořád ještě jsme u konce období podle májů pohybu, ale už vlastně od 3. dubna do 15. dubna začne období psa, které je vlastně velmi příznivé, takže ta první polovina dubna bude poměrně jako hodně pozitivní, že můžeme vlastně jako očekávat nějakou podporu přátel sami, když budeme potřebovat vlastně někomu pomoc nebo si o pomoc budeme chtít říct, tak se jí nám nejspíš dostane. To se může dít vlastně tak nějak kolektivně. Takže ta první polovina dubna je jako velmi hezky ozářená, protože znamení psa patří vlastně k těm jako velmi pozitivním znamením. Je to vlastně o tom, že svět se může ještě jako více propojit, můžeme mít štěstí na nové přátele, na cestování, jo, pokud vlastně někdo hodlá cestovat, doporučuji právě začátek dubna, protože ta druhá část, ta už vlastně sebou nese zase nějaké výzvy. Já bych v té první části se zaměřil právě co dělat na těch čtyř základních rovinách vývoje, tedy na hmotné, tělesné. Tam doporučuji vlastně jako navštěvovat různé semináře vlastně zaměřené na fyzické cvičení, kde třeba nové jako jogové skupiny nebo sport, protože Beran přeje sportu, pohybu, takže doporučuji kolektivní sporty pěstovat, zároveň navštěvovat různá místa silová v přírodě, navštěvovat přátele, které jste třeba dlouho neviděli. Vlastně ta návštěva silových míst v přírodě může mít taky jako velkou sílu a během těch cest člověk může potkat právě nové lidi, nové přátelé a i pro terapie je to vlastně výborný čas, jo, kdy se můžeme zaměřit právě na posunutí se na nějakou další novou úroveň a nejlépe právě třeba ve skupinách, jo, takže doporučuji i vlastně navštěvovat semináře, kde je více lidí, kde se můžeme potkávat, seznamovat a navazovat vztahy. Zároveň je to hodné období pro terapeuty, protože pes přeje všem terapeutickým profesím, všem lidem, kteří i třeba se chtějí stát terapeuty, takže dobré se třeba využít toho novoluní v Beranu, který je teda 1. dubna, tomu, aby se člověk pustil třeba do nějakého psychoterapeutického výcviku nebo jiného výcviku podle toho, jak je člověk zaměřený a nechal si pomoct. No. Ta pomoc, to je klíčové slovo, pomáhat a nechávat si pomoc, to bude takový jako hlavní téma těch prvních dvou týdnů. Takže co se týká té tělesné roviny, doporučuji hodně cestovat, hodně do přírody, protože bude krásně, navštěvovat různá cizí místa a nedělat věci sám a snažit se i věnovat přátelům, které se dlouho neviděli. Takže to člověk může spojit právě s nějakým jako hezkým výletem.
Co se týká mysli, tak pes přeje představivosti a má velkou schopnost manifestovat si hojnost a různé jako cíle tím, že se člověk představí, takže tam doporučuji před spánkem zase opět si navyknout na to, že třeba než člověk usne, tak si představit, co by člověk udělalo v tom životě nejlíp, jaké sny by člověk chtěl zažít a takové to snění, polosnění a různé relaxace na rozhraní bdělosti a spánku, tak ty mohou mít mnohem větší úspěch, mnohem větší sílu té manifestace. Takže doporučuji si navyknout na to, aby člověk neusínal s nějakým smutkem nebo s obavami nebo strachem, ale spíš, aby než usne, tak aby do toho podvědomí se snažil vnést nějaké hezké představy, které v budoucnosti chce zažít. Jo, bude mnohem pravděpodobnější, že se to jednoho dne stane, takže samozřejmě je dobré si dávat pozor na to, co si člověk přeje, protože se to taky může stát. Co se týká... Já mám takovou otázku na tebe. Co máme dělat před spánkem? Jakože máme si nějak hezky naladit? Jo? Třeba dělám to, že právě než usínám, jo, tak si třeba uklidním mysl nějakou mantrou a potom se opřu do té tvůrčí vizualizace, jo, že si představuju to, co potřebuju, jaké jsou moje potřeby. Jo, hodně lidí třeba si představuje to, že získává novou práci, nový byt, nového partnera. A jedinou chybu, kterou třeba lidi často mají ve zvyku dělat, je, že na té představě hodně kulpí. Jo, tady je dobrý tomu dát takový jako volný průběh, jako spíš to cvičení vzít jako cvičení ke zkoumání svých vlastních potřeb. Jo, a člověk, když to takhle tomu vesmíru nevinně pošle, tak mnohem rychleji se to manifestuje. Pokud na tom člověk hodně lpí a je nešťastný, že to není, tak většinou tu manifestaci oddaluje. A je to vlastně skvělý trénink na to, jak poznávat své potřeby a tudíž, když ten život nabídne ty okolnosti, které pomáhají k tomu zmotňování, tak je člověk rozezná právě díky tomu, že ví, co potřebuje. Ale doporučuji, aby to nebylo závislé jenom na tom obrazu, ale aby se člověk do té představy vpil a hlavně zjistil, proč vlastně ten obraz po tom obrazu tolik touží. Jo, jestli ho opravdu uspokojí. Mnoho lidí dosahuje různých cílů, ale pak jsou pořád vnitřně prázdní a stále nespokojení. Takže je opravdu dobrý hledat takovou představu, která odráží vlastně ten vnitřní stav té spokojenosti. Jo, takže Takže tohleto... říká, že teda před spánkem si máme vlastně představit věci, které nás naplňují, nebo Přesně. které by nás mohly naplnit, vlastně Měňovat. zkoumat svoje potřeby, kdy se cítíme dobře, při jakých situacích bychom se cítili dobře, jo, a Přesně. pak jít A spát. to rozvinout a jít do těch pocitů, jo, aby člověk zkoumal hlavně to, proč mu to dělá dobře. Jo, pokud někdo chce nový auto nebo nový byt, tak vlastně, aby se do té představy dostal a vlastně opravdu jako cítil, jakou vnitřní hodnotu mu to přináší. Aby to nebyl jenom obraz, protože pokud je to jen jakoby touha získat něco, tak to něco se třeba získá, ale vnitřní stav se nezmění. Takže je dobré zkoumat jakoby ten vnitřní stav v souvislosti s tím vnějším, jo, jako obrazem. Jo, to doporučuji dělat před spánkem a opravdu to jako odezdávat, jako kdyby člověk posílal životu dopis, jo, prostě nějakou informaci, nějakou představu. A ono, když tím člověk usne, tak se to vleje do toho podvědomí a pak to mnohem lépe funguje. Jo, pokud tam člověk nemá právě tu netrpělivost a takovou tu horlivost, že to musí získat za každou cenu. Jo, je dobré vlastně se do toho snu jako vpít, jako kdyby to už se stalo, jako kdyby se to dělo a člověk je vlastně v té představě jako v přítomnosti. Jo, není to něco vzdáleného, je to, už se to jako děje. Jo, je to vlastně taková jako virtuální realita, která se jednoho dne stane, pokud je prociťována již jako v přítomnosti. Já nevím, jestli to vysvětluju dobře, ale často lidi dělají to, že si to představují jako hodně, hodně do budoucna a vlastně nechají se omezovat různými omezujícími představami, které musí žít v té momentální realitě. A
a to jim samozřejmě zbrzďuje tu jako rychlost té manifestace. Ale právě ten pes, to období psa, vlastně jako vytváří takové podmínky pro to, aby to člověk právě se na to lépe naučil. Takže ono to, jako člověk může očekávat takovou pomoc z hůry. Jo, že když začne tu tvůrčí představivost rozvíjet, takže mu to půjde mnohem líp než kdykoliv jindy. Proto lidé ve znamení psa mají jako v tomhle tom velký dar a vlastně ta jako manifestace skrze představy jim jde rychleji než třeba u jiných lidí, u jiných znamení. No a co se týká vztahů, tak je to hodně o tom přátelství. Jo, je to vlastně o tom, aby jsme se jako třeba udělali nějaký přehled, jako okruh přátel. Jo. Doporučuji třeba si udělat na papír střed, napsat já a kolem udělat kruh a do toho vnitřního kruhu napsat lidi, který vlastně v tom životě chceme víc a vlastně vně toho kruhu dát lidi, které do toho života tolik nechceme, protože evidentně nám třeba nedělají tolik dobře. Jo, a tím cvičením, jo, když použijeme třeba pastelky a nějak to ještě vybarvíme a podpoříme to tím záměrem, tak se to zase může rychleji dít. A hlavně si dávat otázku během tohoto času, jak můžu lidem pomoct, jo, jako jak jim můžu být užitečný a zároveň se nebát říct o pomoc, protože to je výraz určitý pokory, jo, že na to, že to nezvládneme všechno sami, jo, že no, myslím, že i ta dnešní doba je o tom, že jsme jako spropojení a že když pomáháme někomu, tak svým způsobem pomáháme sobě. Co se týká právě těch terapeutických profesí, tak vlastně lidé v tomto čase můžou více uvažovat o tom, že se třeba vrhnou na dráhu terapeuta nebo si začnou studovat nějakou školu, která bude spojená s tímhle tím směrem. A doporučuji to udělat, jo, protože jsme v čase berana a beran vyžaduje čin, je to oheň a oheň je magie činu. Jo. Je to o tom, že něco musíme v tomto světě jako udělat ten první krok, musíme jako udělat něco, aby se to mohlo dít. Jo. A vlastně ta beranní síla nám to může taky pomoct. A co se týká té duchovní roviny, tak je to právě o tom si jako uvědomit, že nejsme tady sami a že máme velkou schopnost nejen vlastně tím svým přístupem hodně pomoci, ale i si skrze tu představivost opravdu vytvořit vlastně ten budoucí sen a to se vlastně teď děje, jo, že vlastně ten svět prochází obrovskou změnou, jo, která je vlastně jako víc než jako výrazná a bude trvat několik let. A je potřeba právě živit představy, které mají sílu a které mají smysl, které mají nějaké své ideály. Takže je dobrý se v tenhle ten čas zeptat sám sebe, jak mohu být vlastně nápomocný. Protože medicína psa je o tom pomáhat lidem i ve chvílích nouze. Jo, pes je věrný svým páničkům, i když ho třeba bijí. Je to vlastně ta oddanost, věrnost. To je medicína psa. A ta oddanost sobě, jo, věrnost sobě je s tou věrností k druhým vlastně velmi už se spjatá. Takže to je ta první polovina, jo, to je vlastně jako velmi jako příznivý čas na manifestaci osobních a možná i jako společných cílů. A pak nastává období, které už bude vyzývající více. Jo, vlastně teď ten březen a polovina dubna byl hodně o tom nádechu, jo, o tom vlastně jako si načerpat tu sílu z ducha, aby člověk měl sílu na to jít zase jakoby do stínu trošku. A začíná období od 16. dubna do 28. čtvrtý vládne znamení noci, Agbal, noc neboli dům, jo, je to podle těch tradic jsou tam jakoby dva symboly, které k tomu dni patří. A je to o tom se střetnout vlastně se stíny rodu, stíny kolektivu a snažit se je čistit. Jo? Snažit se osvobodit od minulosti, od strachu, od pochybností o sobě. Může tam být velká práce s vnitřním kritikem. Vlastně kolem toho 16.
dubna. Tam mnoho lidí může pociťovat i určitou výzvu vlastně se postavit vůči autoritám, které svoji moc a zneužívají. A to se může stát jak na osobní rovině, tak na té kolektivní. Takže je to o tom nepodat se tomu strachu. Když člověk něco začne, jo, tak tam je většinou velká dávka energie, jo, to nadšení. Jo, a potom začnou, jo, ty výzvy, jo, jestli opravdu to myslíme vážně. A tam můžeme být ten čas pochybňovaný. A tady je právě jakoby ta rada vytrvat, jo, a snažit se opravdu ustát jakoby svoje hranice a nenechat se, jo, někým do těch svých záležitostí vměšovat a udržet si ten záměr. Hodně vztahů může prožívat zkoušku, jo, v tom kolem toho 16. dubna, protože je úplněk, jo, úplněk ve váhách. Takže bude tam možná to téma, můžu si dělat v rámci mých vztahů opravdu to, co chci, a člověk se může uvědomit, že někteří lidé kolem nás omezují. A budeme se muset střetnout s tím, jak tohleto vyrovnat, jak být sami sebou v rámci našich vztahů, a o tom je ten úplněk ve váhách, jo, který bude na 27. stupni váh. A to téma já a ty. Jo, a proto hodně vztahů, které mají třeba slabší chvíle, tak můžou dojít i ke konci. Jo, tenhle ten čas je velmi nebezpečný pro jakoby vztahy v krizi. Na druhou stranu, když se ta krize překoná a odhalí se třeba i nějaké jako rodové vlivy, tak se to může všechno zase jako ještě víc posílit. Jo. Tam je to opravdu o té sebedůvěře v sebe sama v rámci našich vztahů, a to bude vlastně téma toho úplňku. A ten úplněk bude poměrně jako dost jako vyzývající, nebude lehkej, a je dobré se na něj připravit. A pokud se na to člověk dobře připraví, tak může udělat velký kus práce, jak na svých stazích, tak na sobě sama. Takže to k tomu dubnu vlastně začíná krásně a končí taky pěkně, jo, protože vlastně to období Akbal končí 28. dubna a vlastně 29. dubna začíná období Sovy. Navíc vlastně kolem toho 30. dubna začínají Čarodějnice nebo Opružená noc, Beltane. Je to jeden z těch 8 ohňových svátků. A to je dobrý oslavit. A ten den je velmi mocný. Řekl bych, že podobně silně jako laděný, jako byla rovnodennost teďkon. Takže je dobrý ten čas využít. Jo. Je to vlastně jeden z nejlepších dnů v roce, jo, stejně jak ta rovnodennost, má jako podobnou kvalitu. Beltane je o hojnosti, jo, vlastně jako nejen přírody, protože příroda je v té nejvyšší síle téměř, jo, konkuruje tomu trošku letní slunovrat. Nicméně ty oslavy plodnosti, hojnosti a lásky, tak ty jsou v historii známé. A je dobré vlastně ten čas využít k tomu, abychom vlastně posílili vlastně tu lásku, jo, a dokázali si ji užít tělesně, jo, protože je to samozřejmě v období býka a býk je známý svojí silnou sexualitou a schopností si vychutnávat život plnými doušky. A v ten čas je dobré se o to postarat i v tom našem osobním životě. Takže končí to Beltanem, začíná to úplněkem v Beranu, duben končí Beltanem, a ten Beltane je nádherně, nádherně jako aspektovaný. Jo, je tam konjunkce vlastně je to přesně na zatmění slunce, jo, který samozřejmě ve starých kulturách to bylo trošku jako výzva vlastně, jako se chtěli ten čas nějak jako cítit dobře, nicméně o to větší sílu to bude mít. Je tam výborná konjunkce Luny, Slunce a Urana, jo, takže tenhle ten svátek je jeden z nejmocnějších v roce. A hodně lidí může dojít jako k osvobození, k osvícení nebo k nějakému přetransformování toho starého,
právě Uran osvobozuje. Jo, takže je dobrý nedělat úplně zbrklý kroky a aby jsme nevyděsili naše blízké, ale ta touha vlastně po tom změnit tu identitu, tam bude velká a člověk to může oslavit. Jo. Takže ten Beltane je opravdu jako hodně zajímavý den. Doporučuji, pokud někdo chce se stát někým jiným, než je, tak udělat nějaký hezký rituál. Jo. A jakože ho budou slavit tento svátek hodně lidí, jo, tak to může mít obrovskou sílu. Venuše v rybách s Jupiterem a s Neptunem, takže té lásky bude hodně. Jo, takže si myslím, že během tohohle svátku oslav lásky mnoho nezadaných nezůstane v tom stavu. Dobrá, dobrá. Takže když to shrnu, tak vlastně první půlka dubna je vhodná na setkávání, na takový nádech, jo, cestování, že jo. A pak nás zase čekají nějaké transformace. No, ono to furt chodí ve vlnkách, jo, takže tam doporučuji. Zase ta odměna, jo, vlastně jakoby v podobě toho dnu, vlastně toho Beltane je obrovská, ale určitě od třeba toho 14. dubna, jo, dál třeba do toho 22., tak tam se myslím, že hodně lidí jako může propadat jako hodně jako skepsy a bude to zkouška vlastně jako víry v sebe. Jo, takže tam doporučuji opravdu udržovat laskavost k sobě za každou cenu, prostě bezpodmínečně milovat sám sebe, přijímat i ty stíny a pochopit ty stíny i z pohledu třeba rodinných konstelací, pochopit, že jsme prostě jenom jeden článek v tom dlouhém řetězci těch předků a vlastně v tom čase Akbal můžeme opravdu se osvobodit od těch darů stínů, které nám ty předci tady zanechali. Dobrá. Děkujeme a snad se máme na co těšit. Já myslím, že jo. Tak jo. Tak ahoj a zase příště. Ahoj, ahoj.